Pesníkovému, tam nebudou moje otázky. Víte, já to moc nesleduju, jaký je trend v Čechách. Obecně spíš převládá taková tak konzervativní jako poloha, že se spíš o děti starají ženy. Ono je to taky daný dobou, že tatínci musí vydělávat peníze a podněvat, že jeme v takovým těžkým kapitalismu a tak to prostě je taková jako realita, tatínek na mateřský, maminka na mateřský. To je sice hezký, ale málo kdo si to může dovolit.